Takže zdravím vás, já jsem Seba a dneska si zahráme Fortnite a pokusíme se dát aspoň jeden win. Takže já už to nebudu okecávat a vrhneme se rovnou na to. Takže spadneme tady do doupěte pana Bernce, protože to je moje nejvíc oblíbená lokace. Za mě je to úplně superová lokace a doporučuji tady padat. Takže tady si vezmeme pistolku, tak skočíme, bum bum. Tady miníčka, super, jsme se tady nachlastáme. A pokud tady budete padat, tak vám určitě doporučuji zmačknout tady ten čudlík. To je super. To vám totiž tady vyvolá, dá se říct, prostě nějaký psy. A ty vám budou pomáhat zabíjení nepřátelů. Už jsem konečně dochlental tu vodku, tak a můžeme jít, jdeme do fightu. To Ranger Shotgun, to mám rád. A další. A tak jdeme po něm. To dáme, pojď. Vidíte tady, jak jste mohli vidět, tak tady ten pes, ten čokl nám začal pomáhat. Takže tady si vezmeme čestku. Tuhle tu pistolku fakt mám rád. Tady tu pistolku. A fakt bych byl extrémně moc rád za jakoukoliv podporu. I kdyby to byl komentář, like, odběr. Byl bych fakt za to extrémně rád, jako prasa. Hele, tak si tady vezmeme nějaký ty shieldy. Hele, tu mám rád. Tu si vezmu místo miníček. To je super za mě. Doporučuji vám hrát. Hele, tamhle slyším, že někdo fajtí, tak bychom se tam za nimi mohli vydat. Jestli budou blízko vůbec. Protože jako já nerad hraju jako srap a camping. Za mě je to, já to nenávidím prostě. Já se takhle tu hru vůbec neužiju. Asi se na ten fight teďka vykašlu a vezmeme tady knížky, líziny. Již tak by, hele, napište mi, kolik dáváte bodů od 0 k 10 tady té sezóně. Za mě je to super sezóna. Akorát, kámo! Zlatá lovecká puška, tak tu si vezmeme. A napište, kolik tady té sezóně dáváte bodů. Za mě to fakt extrémně super sezóna. Ale nikdy mně přijde, že ty nepřátelé strašně rychle vypnou. Takže tady se vypustíme, tak. Kámo, ne, to se fakt nestalo. To se nestalo. Ne, kámo, to jsem fakt nečekal, že by se nikdy mě stalo. Hlavně tady to nedávajte nikam na TikTok nebo na YouTube. To bych se z vás, víte co. Ale tady se kouknem, třeba tady budu fightit. Třeba, hele, střelíme, pif. Paf. Ze všech stran. Kámo, to jsem fakt tak levej. Tyva, až konečně jsem dal aspoň jeden hit. Tak, hezky po něm střelím. Ale pořád se nebudu trefovat, kámo, pořád. Jdeme na něj, dělej. A jdeme. Tak to jsem taky nevymyslel, to nevadí. Stejně to bude bot. A tak jdeme. Tady. Ranger Shotgunom ho střelím do kebule. Kde jsi? Okamžitě vylez, hele. Do kebule, bum. Dělej. Kámo, dali jsme mu. A uděláme si takovou jednu věc. Vy mi po tady to video můžete napsat jakýkoliv komentář a já vám na to musím odpovědět. Ať je to jakýkoliv a já na to odpovím. Ale prosím, a to není nějaký cringe a to není nějaký prostě, víte, jak to myslím, prostě nějaký úplně špatný komentář. Tamhle cápek se mnou chce fajtit. Když chce fajtit, tak pojď, ne? Pojď fajtit, pojď! Já jsem tady. Ty vole, pojď! No, co jsi chtěl? Ty jsi mi přinesl ještě takovouhle epickou Ranger Shotgunu, no tak to je hodný. Hele, vrátil jsem se tady zpátky do elektrárny, protože už jsem to říkal na začátku, je to moje nejvíc oblíbená lokace. Za mě to úplně super lokace, jako to už jsem žil, nebudu se už zase tak opakovat. A taky je to kvůli tomu, že tady můžete někdy najít, já už jsem zapomněl kde, myslím, že to je někde. Já vám to potom ukážu, ale můžete tady najít takovou, dá se říct, barevnou kombinaci, kterou když zadáte, tak zachráníte elektrárnu a dostanete fakt libovej loot, který já nevyužívám moc. Ale fakt libovej. Hele, tady jsme otevřeli box
epická Ranger Shotgun, to už nepotřebuji. Ale myslím si, že ta číselná, nebo barevná kombinace někde tady, ne? Hele, jo, tady je ta kombinace, hele. Takže je to žlutá, modrá, oranžová. Vždycky se to mění. Po každý hře se to mění. Takže žlutá, modrá, oranžová. To si teďka musím zapamatovat. Když tak si to prosím taky pamatujte, kdybych to náhodou zapomněl, jo? Navíc si popravdě myslím, že do tady lokace málo kdo padá. Maximálně s tebou spadnou tak 2 lidi, což většinou nehrajou extrémně tak dobře. A nebo ještě třeba z nějakých ostatních lokací tady přijde. A tady, jak můžete vidět, tak už je tady ten alarm. Je tady ten alarm. No super, a já teďka zapomněl, jaká je ta kombinace barevná. Já to zapomněl do prkínka. Kámo! Rychle tu barevnou kombinaci tam musím napsat, ale rychle! Tam musím rychle. Takže to byla žlutá, že jo? Pak to byla modrá, myslím, snad. A oranžová, že jo? Jak to, že ne? Jak to? Tak zkusím oranžovou. Teď žlutá, a to tam nebylo modrá. Tam rychle, ne! Kámo, žlutá. To prcíka. Jak to? A takže tak, modrá, oranžová, žlutá, že by? Jo! Kam já to udělal? Yes! Do prkínka, tyhle ty věci potřebuju. No, vezmeme si slupr na to kašlem. Tam mě zabijete, čet. Kámo, já moc tu pistolku extrémně nehraju. Já mám rád tady to kombíčko, prostě tady tu pušku plus Ranger Shotguna. Za mě je tohle super. Protože to je typ od Alkana. Ale i když někdy radši i hraju tu Ranger Shotgunu a místo té pušky si někdy dám nějakou rychlou pistolku, jakákoliv, ale ať je rychlá. Protože že jak mu dáte obrovský hit tou Ranger Shotgunu, tak ho potom doděláte tou rychlou pistolkou extrémně rychle většinou. No ale potom jste v čudu náboje, no. A tak to už je budoucí problém. Tak, počkej, tam někdo byl, ne chat? Hej, tam někdo byl. Že jo. Jo, kámo, je tady Ned Flanders. Já jsem ho viděl. Yes. Tam přebiju si hezky. Tak, už jsem si přebil. Tak, tady vykulíme Ranger Shotgunu. Rychle, po něm. A on tady půjde, čumte. Pip. Bum. Yes, sir. Kámo, jaký to měl loot. Tam já se asi vezmu tuhle. To je, jak jsem říkal, ta taktika. Kámo, tu taktikalku nechci úplně. Kámo, já už vím, co udělám. Aha, tak no nic. Hele, tak aby ten loot neměl nikdo jiný, tak to vezmu. Všechny tyhle hezký zbraně si vezmu. Tak, hezky, tak. A dáme to někam, aby to... Kámo, já to miluju. Hele, víte, co mě napadlo? Aby ten loot nikdo jiný neměl, tak ho vezmem a hodíme ho tady. Jo, aby ho nikdo neměl. Tak ho hodíme tady. Taková secret base. Snad mi to nikdo nestýlne jak Steel Brain Rot. Tak. A tu shotgunu si vezmeme a ten barrel tam taky dáme, kámo. Taky je to OP. No i když 80, no nic. No tak jdeme, kámo, jdeme na to. Vezmeme si tady shieldy a jdeme. Ach jo, škoda, že si to nemůžu vzít. Tak jo, to je skvělý loot. Aspoň nebude mít nikdo jiný. Já mám totiž skvělý věci, jenom já a nikdo jiný, protože budu vyhrát tuhle hru. Takže tady rychle odcestujeme. Tak. A jdeme. Tam určitě někdo bude. Hele, kroky. A bum! Sakra, jsem kámo fakt levej. Kámo, to nebude moc dobrý hráč, podle mě. Jenže já taky nejsem. Tak jdeme do něj. Hele, střelíme, dáme mu headshot. Čumte, headshot. Ne! Kámo, musíme mu dát headshot. Musíme. Teďka mu dám headshot za chvíli. To bolí. Kámo, nestřílej.
Nestřílej, ano. Hodnej kluk. Teďka headshot. Yes. Odpálila se mu hlava. A už tam jdeme na něj. A má NPCčko do prkínka. Ne. Tu máš. Já zabil jsem ho. Ne, kamo. Darmo žroute, nech mě. Ne. GG, tak win jsme nedali. No nic. Vin jsme nedali, budeme brečet. Užijte si zbytek dne. Já se budu smutnej. Tak cus.